Po několika letech se k nám dostalo pokračování filmu Spider-Man Homecoming, od kterého jsem hodně očekával, stejně jako velká spousta lidí, a zda se teda ten film povedl či ne, si řekneme v dnešní recenzi na film Spider-Man Far From Home. Peter Parker alias Spider-Man tady řeší hnedka dva problémy. Jedním z nich, možná pro něj tím hlavnějším, je to, že se snaží navázat bližší kontakt a začít chodit s MJ, která prostě nemohla zůstat bílou zrskou. A tím druhým problémem je boj proti elementálům, ve kterým se celkem slušně vyzná novej hrdina, který ho tady Spider-Man pozná, který se jmenuje Mysterio. Spider-Man se s ním teda spojí a bude proti elementálům bojovat společně s Mysteriem, ale zároveň se pokusí na školním výletu po Evropě navázat bližší kontakt s Mary Jane a pokusí se s ní prožít takovej románek, řekněme. Takže po tomhletom rychlém shrnutí děje se můžeme pustit na zhodnocení tohoto filmu a už začátek tohoto filmu mě a lidi, kteří na něj se mnou šli, dost pobavil a byl vtipnej, stejně jako film celkově. Vůbec jsem se během tohoto filmu nenudil a měl spoustu vtipných pasáží a nemůžu říct, že by tady byly nějaký trapný vtipy. Samotná hudba byla taky fajn, zvlášť vizuální efekty se tady v tomhletom filmu taky povedly, jako ve většině nových Marvelovek. Věc, od který jsem ale očekával nejvíc, byl samotný Mysterio a můžu říct, že Mysterio je hodně povedený záporák a možná jsem od něj dostal ještě víc, než jsem si od něj přál. Je to podle mýho celkem dobrý vyobrazení Mysteria z komiksů, protože to jednak díky jeho vizuálnímu zpracování a na druhou stránku je to díky tomu jeho dobrýmu vyobrazení jeho schopností. Jakmile se ukážou v jeho plný kráse, tak je to radost se na ten film podívat a je tu využito fakt hodně fantazie a řekl bych, že některé části toho, co dělá, jsou věci, které jsou právě vyobrazené taky v komiksu, což mě hodně potěšilo. Zároveň, kdybych měl Mysteria porovnat se záporákama z jiných filmů, ať už je to třeba Black Panther, nebo Ant-Man a Wasp, nebo třeba nová Dark Phoenix, tak tehle ten záporák je celkem osvěžující změnou na rozdíl od záporáků z těchto filmů. A můžu říct, že ho tadyhle v tomhletom filmu využili hodně dobře, ne jako jiný záporáky z filmů, který jsem tady jmenoval. Poslední věc, která se mně na Mysteriovi líbila, byla vlastně ta chemie, kterou měl s Peterem Parkerem. Ta byla podle mýho fajn, nebyla úplně nejlepší, ale myslím si, že ji stvárnili fakt hodně dobře. Zároveň je tu pak věc, kterou jsem vychvaloval u Spider-Man Homecoming, a to je vlastně to, že tohleto vyobrazení samotného Spider-Mana je podle mýho nejvěrnější komiksu, protože Spider-Man by měl být prostě ten puberťák, který tady řeší svoje jak osobní problémy, tak problémy, které se týkají jeho superhrdinské stránky. A tyhle ty věci jsou tu fakt dobře vyvážený. Když už tu ale zároveň narážíme na ten předešlý Spider-Man film, tak si dovolím zase si trošku rejpnout do starý tety May. No, stará tady úplně nebyla, je to samozřejmě ta milvka, kterou známe z předešlého filmu, a neodpustím jim to, jo, já bych prostě bral takovou tu milou babičku, kterou jsme znali z té původní trilogie, ale oni prostě ne a dali sem tuhle tu herečku, která jo, vypadá dobře a zároveň jako nehraje špatně, ale to samozřejmě tenhle ten film už nemohl nějak zvlášť ovlivnit, to samozřejmě chápu, ale neodpustím si to malý rejpnutíčko. Co se týče dalších postav, tak je tu samozřejmě Samuel L. Jackson jako Nick Fury a ten se tu opět zase ukázal v tom hodně dobrým světle. Na něj si vůbec nemůžu stěžovat. Navíc bych chtěl ještě podotknout, že tehle ten film se mně líbil o něco málo víc než Spider-Man Homecoming a bylo to podle mýho kvůli tomu hlavnímu záporákovi. Vulture jsem si užil už v předešlém Spider-Manovi, nicméně záporák tohoto filmu se mně líbil o něco víc. A zároveň by se mohlo zdát už od začátku tohoto videa, že mě trošku zklamala MJ, že jsem si ji neužil. No, ona mě trošku zklamala už od traileru, ale musím říct, že překvapivě chemie mezi Peterem a MJ rozhodně nebyla špatná, a ta herečka stvárnila to, co měla zahrát fakt dobře a rozhodně mě nepřišla nějak zvlášť špatná.
ale tvůrcům prostě nezapomenu, že sem nedali mou oblíbenou zrsku. To prostě nezapomenu. Ve výsledku je ale tenhle ten film fakt zábavný a rozhodně jsem dostal daleko víc, než jsem původně očekával, že dostanu, a díky tomu si tenhle ten film podle mýho zaslouží 4,5 bodu z 5. Nebudete se nudit a podle mýho tenhle ten film neurazí žádnýho fanouška Spider-mana. K tomuhle tomu filmu se opět váže hodně zajímavostí. Například během titulků jsme mohli vidět dvě potitulkové scény, které se třeba mně líbily tak moc, že je beru jako jedny z mých od teďka nejoblíbenějších potitulkových scén. Až takhle moc byly dobrý a celkem mě zarazilo, že až takhle moc zasáhly do příběhu. Jo, rozhodně se vyplatí si na ně počkat. Několik scén tohletoho filmu se natáčelo v Praze, ale i v Liberci. A podle mýho se dělo víc zajímavých věcí právě v Liberci než v Praze, ale na nikoho tu nechci ukazovat. Zároveň je tenhle ten film ale posledním filmem ze třetí fáze Marvel Cinematic Universe. Teďka se ale můžeme těšit například na solovku Black Widow a další seriály. To by však ale bylo ode mě pro dnešek vše. Já doufám, že se vám video líbilo, budu moc rád za jakoukoliv podporu a do komentářů mi můžete napsat, zdali se vám film líbil či ne. Já jsem Lukin a u dalšího videa ahoj.